Sňatek to není partie kulečníku, slečno Šmejkalová. K tomu je zapotřebí... Tágo. Prosím? Tágo. Ke kulečníku je potřeba tágo. Já mluvím o sňatku, slečno Šmejkalová, nikoli o kulečníku. Proč ne? Ha! Cezulák! Co to? A teď vaša... Jdete doleva? Bliká na vás! Co to děláte? Vždyť jdete po nesprávné straně, nesmyslnou rychlostí! Rupli mu nervy, padělaný zajíc, nevydržel! Kam se to řídí? 1-0 pro Šmejkalku. Nána pitomá mohla nás zabít. Je to magor ženská, ta se nechá spíš roztřískat, než by ustoupila. Je to blázen. No, jo. S vámi jsem chtěl mluvit o odpovědnosti. Já jsem mluvila o kulečníku. Víte co? Vezte mi na záda. Kdybych věděla, co jste zač. Obrejte, jedu zpátky. Beze všeho. Co to děláte? Chtěl jste zpátky, jedu zpátky. Takhle se jezdí zpátky? Měl jste se připoutat. Kašlete na předpisy a máte plnou hubu odpovědnosti. To je ale nehoráznost. A nemám pravdu? Co jste mi psal? Že to spolu nějaký čas zkusíme. Za půl hodiny berete nohy na ramena. Tak ten podělaný zajíc. Obrejte to!